takoví jsme byli a ještě jsme. To, co jste až dosud viděli, byly jakési letmé ukázky z našeho mimoškolního života, jak jsme ho prožívali a dívali se na něj my. Ale jakýma očima nás sledovali ostatní? Uspořádali jsme tedy v rámci tohoto filmu malou anketu. Obrátili jsme se na několik nejtypičtějších osobností z řad profesorů a všem jsme položili tuto otázku. Jak se díváte na letos absolvující ročník? Domníváte se, že se s ním budete loučit s těžkým srdcem nebo naopak? Nejdřív jsme vzpomínali na naše začátky na gymnáziu. Že jsem se s vámi dost nerád v prvním ročníku vlastně, protože po tom roce, když jsem byl třídní, najednou všeho nechal, že a dostal vás někdo jiný. Dost nerád jsem se učil. No a co byste nám popřál do života? No, jako hodně dobré muziky, samozřejmě, jste muzikanti, co jiné. Jako lidem třeba, jako člověk, když jste byl. No jako lidem, tak pravdové lidské štěstí, jako řekli Michal. Což je dost relativní pojem. Relativní pojem, no, každý si to vykládá prostým, ale nakonec to štěstí se spíš cítí, když se ano. Nesmírným dojetím musím odpovídat na tyto otázky, protože tato třída byla jistě pýcha konzervatoře a i pýcha moje, poněvadž zároveň to byl i můj největší pedagogický průšvih. A věřím, že jsem se s nimi s vámi nerozloučil, že ještě i v dalších letech, že přijdete, až já budu jako starý, sešlý už jsem, ale jako důchodce a nad hrobem, což už jsem taky. A jinak celé třídě přeji do života hodně úspěchů, aby si zachovali svůj stálý elán a radost ze života a aby nikdy nemuseli zakopávat a nikdo žádná, aby se jim vyhýbala faleš. Jako tohle ta otázka je takovým určitým zaskočením, protože musím si hodně vzpomínat na dlouhá léta na zpátek, ale pokud si vzpomínám na tu velmi plodnou sportu, já si s tímto ročníkem a v mnohých příhledě velmi úspěšnou, takže mohu jenom s těmi nejlepšími dojmy se rozpomínat na začátek, kdy tento ročník vstupoval do studia konzervatoři. Předtím jste tam něco popřál takhle. Aby se jim všechny těch někdy i divoká přání splnila. A co se dozvíme tady? No tak tenhle ten ročník nebyl špatný ročník, podle mého názoru. No a budu se s tím loučit podobně jako s těmi druhými. No a jinak bych vám popřál do dalšího vašeho působení, ať už je to v lidových školách umění, jako kantoři, muzikantský, nebo v orchestrech, nebo v jiných prostě uměleckých prknech, ty nejlepší bych vám samozřejmě všem přál hodně úspěchu, když to je cesta nelehká, ale v každém případě krásná, protože tu muziku máme všichni rádi. Každé loučení bývá vždycky velice citlivé a vy jste patřili jako loňský ročník k těm, kteří začali toto naši školu budovat. Jsem rád, že to byla práce hezká, plná veselosti i pracovní iniciativy. A chcete-li to vyjádřit mými slovy, tak dbali jste o to, aby to mělo úroveň a nic jiného neexistovalo. Do života samozřejmě vám přeji jenom to pěkné, hodně štěstí, abychom se ve zdraví a v radosti, v dobré pohodě opět setkali. Na současný šestý ročník se koukám velmi dobře, neboť jsou to velice znační darebáci. Budu se s nimi loučit s velice těžkým srdcem a budu jim velice školilivě přát, aby se s
své schopnosti uplatnili v životě. Ten váš ročník byl označován za nejlepší. Neměl celkem zvláštní ani to hlavně mínus, ale taky to nebyl teda úplně dokonalý. Já v té metodice jsem viděl taky určité mezery, ale ročník to byl teda parádní a takový jako silný. Je to sympatický. A co ještě chcete vidět? Tak to byste stačilo. Nebo... Hlavně, aby ten ročník byl silný taky v praxi. To si myslím. No, to je. No tak já si myslím, že váš ročník byl přece dost už porovnání s těmi studenty z loňského ročníku byl už přece jenom dost takový schopnější, že? A je ovšem pravda, že na druhé stránce si myslím, že byste mohli bývali ještě víc dokázat, kdybyste byli práci tak pilnější a soutavnější. Bylo mezi váma jako dost takových schopných lidí, talentů, no jako třeba, no tak nebudu jmenovat nikoho, ale přeci jenom jako věřím, že kdybyste všichni pracovali soustavně po celou dobu, takže by to bylo přeci jenom jako ty výsledky ještě lepší, než byly jako teďko v současnosti a než teda ukazujete na koncertech. No pane profesore, a to byste nám popřál do života. No tak přeju vám, abyste to, co jste se naučili, abyste mohli taky uplatnit, že? To je především ta hra na ten hlavní nástroj, který jste si zvolil, který studujete, že? A mimo to také, abyste teda jako na školu vzpomínali v dobrým, že? A abyste na nás moc nenadávali. Takový ty ryze lidský stránce, co byste jako lidem, co byste nám popřál? No hodně úspěchů a hodně prostě takového štěstí a abyste jako, jak říkám, nebyli moc smutný a když budete mít nějaký překážky v životě nebo v práci, tak hlavu nevěšet. Takhle asi. Já mám tak strašně rád ty všechny žáky toho šestého ročníku, že úplně nejsem schopen nějak tak úplně nějak ani slovem nějak vyslovit. No, to bude hrozný koktání, ne? No myslím, že všichni dostanou jedničku za prvé ze slavních oborů, všichni se krásně uplatní v orchestrech a na našich kterých jsme podali určitý takový výkony, které teda jsou příslubou do další takové práce a z 30. se teda určitým způsobem teda ne. Neučíme na trlo, nejprve se budeme vidět prakticky každý měsíc nebo rok. Stalo se módou sezóny do nepravostí rázně tepat. Zdá se mi, že mnozí z diváků odejdou z tohoto kinopředstavení patrně zklamáni. Čekali od dlouho inzerovaného pořadu asi docela něco jiného. Něco napínavého, dobrodružného, nějaký horor nebo nespoutané veselí, či pořad s hvězdičkou, nějaký ten sex, řekněme. Ovšem, tady si musím přiznat, že nebýt záběru s profesorem Zelenkou, tak zůstali autoři filmu právě téhle divácké části publika hodně, hodně dlužní. Ovšem, na světě člověk ten, aby se zachoval lidem všem, jak říká moudrá babička Boženy Němcové. Dovolte mi, abych se alespoň za sebe svěřil se svým úžasem nad kinematografem Jály Pondělíčka, nad jeho oživlými obrázky, které mě fascinují a nad kterými nepřestávám žasnout. Vím, že je to žasnutí poněkud anachronické, řekl bych, ale mě tento nepochopitelný zázrak techniky, který pro mě film je, nepřestává uvádět jakýsi permanentní úžas. Pro mě je to zkrátka zázrak vidět na plátně třeba Elžu Schuberta a Honci je podobnej a teď se dokonce hejbá, nebo Radku, jak se směje. Ona se směje na plátně a je to ona. Či Jarku Batovskou.
Za sebe mohu říci, že mi to činí velký potěšení koukat se na lidi, který mám rád. Ostatně William Saroyan, jeden z těch našich kamarádů, o kterých jsme si vyprávěli a rádi o nich zpívali, jeden z kamarádů, který se Bůh ví, jakým nedopatřením nedostal na to naše tablo, říká, všechno dobré pochází z toho, že má někdo něco rád. A tak to bude nějak i s mým vztahem k téhle třídě letošních absolventů k šestému ročníku. Ovšem, mluvíme-li o někom, koho máme rádi, jestli pak se vlastně neomlouváme, že vůbec mluvíme. A tak už budu radši mlčet s nadějí, že to mlčení zůstane alespoň ještě nějaký čas mlčením plným vzájemného porozumění. No nedivte se, prosím vás, v takový krásný společnosti. Ba, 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 ba. Too big for his bed. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job. Those raindrops are falling. Pod srdce a levou rukou budu zpívat v rytmu, kterým srdce tepe, o tom, jak je velkolepé. Na tebe se zblízka dívat, na tebe zblízka pohledět a pak po letmém políbení v rytmu, kterým srdce bije, zmizet mezi begonie. Byl tady a už tu není. Naschledanou. Mysli na ne a jdi spát. Srdce hoří, oči plano. Naschledanou. Naschledanou, naschledanou.
nic